Jmenuji se Fanda. Na podzemě bude 45 let a jsem úplně normální. No. Rád si dám pivko. Radši mám lahováček plechovkový. Rád se kouknu v televizi na fotbal. No vlastně já, a to je moje zvláštnost, jsem se narodil 22. listopadu 63 odpoledne, zrovna v tu dobu, kdy zabili Kennedyho, amerického prezidenta. No a 7. rok žiju v tomhle autě. Takže posledních 7 let jsem ještě nevylezl ven. Normálně žil, takže mám kupu známých, no tak není problém nějakým kamarádkám to vyhodit a oni mě vyperou. To samé je i s jídlem, no tak nemůžu furt jíst hamburgery, to už bych se z toho asi to... Tak občas mě donese, oni už ví, že prostě z tohohle auta zatím vylejzat nebudu. No tak mě to donesou, no. 7 let není zatím. Zatím to šlo, ale auto drží. A jsem se s tím taky tak nějak srovnal, mně už to ani nepřijde. No a tak když chceme pokecat díl, tak není problém, když mají volno, no, tak sednou ke mně a jedou se mnou, no. Pokecáme a je zase vyhodím. Ono naštěstí rozvážím, no tak tu a tam si zajet můžu, no. Takže nejsem úplně jak odříznutej od světa. Ono ze začátku bylo i fajn, že jsem říkal, že jsem přijel ke známým, pojď dál a nepůjdu. Byla to i taková forma zajímavosti. A v podstatě i na firmě mám takový trošku ústupky, takže oni ví, že z tohohle auta nevylezu, ale zase jsem ochotný jezdit ve dne v noci. Času mám dost. Ostatní mají rodiny a takovýhle. Když to někdy řeknou, pojedeš v 8 večer, mě to je jedno. Můžu jezdit v noci, ve dne, soboty, neděle, bez problému. Co takže, pak nám to vezete? No jako vždycky. Ten horní řádek potřebuji podepsat. Co to máte za kameru tady? A to jsou kámoši. My jsme se potkali na cestě, tak... Jaká byla cesta? Jo, dobrý. Dobrý, je to tady včas? Je to úplně perfektní, děkuji moc. Takže příště, naschle. No a takhle se živím. Jde to rychle a nemusím vylejzat. Já jsem furt doma, no. To je taky výhoda, vlastně vidíš. To mě do téhle doby ani nenapadlo. Já jsem furt doma a ještě jsem placený. Ten Medjour je držák. Destičky mě vymění u toho, u kol. Kluci jsou dobrý, já se to tam vždycky domluvím. Druhý desky mám u nich. Altár, kurva, co to je? Čau. Čau. Já jdu pro ty gumy. Nějaký zimní. Zimní gumy, hele. Ty vole, tak mě hoď na disky a já se proto pak stavím, pak mě to přehodíte. Kdy to tak bude? Poledne. Dobrý, tak já po obědě se zastavím. Domluví, no. Čau. Ale zajímavý, čověče, když jsem měl tu stovku, tak jsem píchl třikrát. Věří, že jsem ještě nepích. A to by si dělal co, kdyby si píchnul? Jsem neřešil. Já jsem ještě nepích. Já
tady mám tohleto. Dokonalý vynález. S tím se krásně meš. Perfektně to i osvěží. Ale obličej. Můžeš se s tím umýt i v podpaží. A vlastně celé tělo. Nohy. No a to ostatní taky. Sice mám na zádech jedno místo, kde jsem se už dlouho nemyl, ale to se dá přežít. A tadyhle kapesníčky, to je dobrý vynález. Úrazy nehrozej, pokud nebude havárka, těm jsem se zatím vyhnul. A tadyhle mám lék na kašel, samozřejmě když nejedu. No a naposled jsem měl rýmu. Dostřelnou. Tak hned ty první čtyři okna v tom patře, to byla moje třída, čtvrtá C1. Tady byli silnoproudaři, tady byli strojaři. Jsem původem slaboproudař. Tak jsem odmaturoval. Pak jsem zjistil, že tak moc mě to nebaví, udělal jsem papíry, začal jsem jezdit, no mezi tím jsem chodil na letiště. Pak jsem poznal Renatu, no, jenomže tý se nelíbilo na vesnici. Protože jsem hodně jezdil, no a zná ženský, no. A budeš doma, takže se nasrala, že když mě je auto milejší než ona, že doma nic neudělám, auto mám kožešinky a vím, jsou takový ptákoviny, ale... Tak známe ženský, no. No. A když se zeptá šoféru, podívej se dneska na kamiony, taky to mají tak hezky oblepený. No a taky tam jsou furt, no. Já jsem trošku výbušná povaha. No, tak jí řekla, ať se do toho auta odstěhuju. Tak mě to vrtalo v hlavě, no. A když pak skončil rozvod, tak jsem se tam odstěhoval. Tady furt, pro mě je to koupelna, obyvák, ložnice, vlastně všechno. Ale něco ti ukážu. Hele. Tak to je původní potah, to jsem ještě dostal od našich, když jsem chodil ven. On už se teda trošku prošoupal, mám na to ten hadr, ale ten si tady skovávám. Na nějaký příležitosti, jo? Ne, na příležitosti ne, víš, takový památka to ještě. My jsme s našima vycházeli v celku dobře. To mě dal táta. Já bydlím tady a nepotřebuji nikde nic schánět, nebo to. Co třeba doklady? Řidičák, občanka? To už mám taky vymyšlený. Si vezmu dva dny volno, zaparkuju a... Kamila mě to vyřídí. S Fandou se znám ve střední škole, to kamarád, spolužák. Vedle vracím holicí strojek, je vybitý. Jo. Tohle to bych potřeboval vyprát. Vybrala jsi mi ty peníze? Vybrala jsem. Počkej, jaká to? No, snažím se mu pomoct. Vyperu, žehlím, zašiju. Občas vyberu peníze nebo ji nakoupím. Jo. To, co potřebuje, no. Snažím se mu pomoct, vím, že to nemá jednoduchý.
Jo, žijou. No, oni tenkrát špatně nesli ten rozvod. No, tak na mě začali tlačit, jestli bych se na to ježdění nevykašlal, no ale nevykašlal. Takže jsme se pak trošku rozešli ve zlým. Spolu nemluvíme. A je nezajímá, co dělám, že jsem cvok, když nechci vylít z auta. Možná mají pravdu. Akorát na svátky, to je takový blbý. Skoro Vánoce, no, přece jenom. Ale já už jsem se za ty roky zvykl. Akorát. Někdy zajedu a tak z dálky koukám, aby mě neviděli na barák. Občas jej zahlídnu. A posílám jim SMSky k narozeninám. Nechci chcípnout jako chudej. Když chceš, můžu řídit. Aspoň to zkusím. Když budeš hodná, dovedeš mě ke 100 000 dolarů, postaráš se o všechno, dokonce i o mě, ale o mašinu se postarám sám. Zbuď mě za 2 hodiny. No jednou jsem si dal inzerát přes internet. Ty notebooky, to je bezvadná věc. Tak jsem jedna ozvala, jak jsme se sešli na parkovišti, takže půjde na kafe. Tak jsem jí udělal kafe u sebe. Pak jsme spolu týden chodili. Chodili. Jezdili. No. Týden vydržela. Ono teda je pravda, že ve dvou to tady bylo hrozný, ale... A dneska není problém někam zajet nebo na parkovištích a... Jste z křesťanské školy nebo co, že tohle nevíte, nic jste normální mladý kluci, ne? To je nejstarší řemeslo, tak... Hele, Dalibor se naučil na housle a jsem se naučil ouřívat. Jsem si dřív uvařil akorát kafe, teď už si ouřívám i konzervy. Jako od mámy to není. To ani nemůže být. To byla výborná kuchařka. Ať uvařila, co uvařila, jídla, které jsem neměl rád, tak se dali. Vycházeli jste dobře s mámou? S mámou úplně fantasticky. Ty mě je nejvíc líto. Já jsem s ní mluvil v září 2002, to mě zvedla telefon. Já vím, že kdybych tam přijel, že by mě třeba to jídlo do toho auta donesla, ale... Nechci. Já jsem to ani neskoušel. Prostě... To tak bylo, bouchlo se dveřma. Sice bych ty dveře měl asi otevřít já. Když si vzpomenu na mámu, tak mi je hodně smutno. No. A tak já radši koukám po cestě. Ono to vždycky přejde. Ale někdy je to... Může ono tu není 14 dní, tak je to nějaký rok. Co já vím, jestli by ještě chtěli, abych se vrátil, co už jim tam ani nechybí. Já žádnýho syna neznám, já žádnýho nemám. Nezavolaj, neodpovídaj na SMSky. No a co, taky posadím sem do auta. A co, stejně se budem bavit jenom o tom, abych šel ven. Chci jít ven, nechci.
Já už ani nevím, jestli vůbec budu mět chodit. Co já vím, co mě to udělá s nohama? Třeba vylezu a švihnu sebou. My se asi potrhali smíchy. A měli by pravdu oni. Vy jste ještě tady? Vypadněte pryč, nebo zavolám psa na vás! Já jsem si jenom využil svého práva rozhodnutí. Já jsem se rozhodl takhle si žít. Takhle si žiju. Já myslím, že nikomu neubližuju. Vlastně jsem takový neškodný pro společnost, ne? Co ty, ty jsi spokojený? Jsi teď zrovna šťastný sám ze sebou? No, když to ti tak nějak nevěřím, začneš mít svý sny, ty touhy něco budovat, potřebuješ za něčím honit. Celý život. A až to dohoníš, anebo se přiblížíš, no tak pak umřeš. Nejde o to, jestli budeš šťastný a spokojený. Ale tohle já nemusím. Já jsem šťastný teď a tady. A co bude tamhle? Jestli skončím v tomhle šrotě nebo ne, to už mě je fuk. Já jsem šťastný. Takhle jsem se rozhodl a takhle budu. A ty se hoň za čím chceš.